Nemusíš tam stát tak skoprněle. No. Tak, to jsou naše stroje. Počkej, mrkneme se na cestu, kam pojedeme. Kam jsme přijeli. Kam pojedeme. No, tady víš to nechtěl krovat dolů, jo. Tady bych chtěl spadnout. Tam bych chtěl spadnout. A zase tam zjistili. Tam nelez. Počkáš. Výborně. Tam bych nechtěl slyšet. No tak to bylo. A to ještě bylo ani těžké, čeho nejde s tím.